Vítam vás, soudruzi. Vítam vás. Jistě jste si přišli prohlédnout náš závod, že? Tak co by vás tak nejvíc mohlo zajímat? Tak já to tady vedu. V podstatě. Respektive, již brzo, nejmenuje Hujer. Hujer. No, tak tady za mnou vidíte, to je stará hala. A tam stavíme již novou, plně automatizovanou. A to bude chlouba našeho závodu. Vy jste s našimi stroji přišli na polích jistě do styku. Ani jste tušili, že šroubek po šroubku, pravda po matičce, se rodí zde. A tamhle to už je zárodek toho nového. Vyptával se na tebe. Co tady děláš, jaký máš funkce? Jakže se jmenuje? Tifa, inženýr Tifa. Tifu neznám, Štýfovou chodím do školy, ale Tifu neznám. Tak vás srdečně, přátelé, vítám u nás v závodě. Vinác vanit drač prietan inuzina nástra. Tohle je náš soudruh náměstek Kalivoda. Dinsul, jeste tovarašul direktora Džungt Kalivoda. Já se jmenuji Kroupa a jsem tady mistrem. Jeho mu nemes Kroupa či Sintajíč majstru. Hujer, jděte si po svých. Hujer, metelesku blesku.